Mám individuální lekce, kde přizpůsobuju program konkrétním potřebám a úrovni studenta. Používám různé materiály, od učebnic po mediální obsah. Mám taky skupinové lekce, vedu kurzy pro skupiny od 3 do 10 lidí s důrazem na role, diskuze a projekty. Připravuju na zkoušky, pomáhám s přípravou na různé zkoušky z češtiny, včetně státních zkoušek a testů na získání občanství. Učím taky děti, mám zkušenosti s výukou češtiny pro děti. Vím, jak najít přístup k malým studentům, dělat hodiny zábavné a poučné. V mé metodice se držím komunikativního přístupu, který se zaměřuje na praktické využití jazyka. Používám skutečné materiály, jako jsou články z českých noví, úryvky z filmů a nahrávky rozhovorů místních obyvatel. Věnuju pozornost jak gramatice, tak rozvoji komunikačních dovedností.